Tak jo, dneska tady mám Bufíka, a.k.a. vole, malýho, vole, party boje, jo, když to takhle řeknu. Jmenuji, já jsem vaše. Pojď nám říct, proč přezdívka Buffy, to je to, jak byla Buffy, ta, jak se jmenuje? Přemožitelka upíru. Přemožitelka upíru, nebo? Ale v šestý třídě, tvojím sám je angličtinářka, co jsme měli, a byla to vlastně i naše třídní, takže zdravím paní člověku třídní, jestli se na to dívá, jí to pošlu schválně. A vymyslela Buffy, no. Vlastně měla nás angličtinu, řekla nám takhle úplně, jak mě jsme měli ještě jeden kamarád, to byl Koty, Buffy, pak byl Zety, no takový různý jako přezdívky, takže nám udělala. Takže paní učitelka dala přezdívku, ty krása. A od té doby mě to provází jako od té šesté třídy, používal jsem to jako nickname na Minecraftu, jako kámo. Já jsem si právě říkal, že jsi to dal sám kvůli příjmení, protože příjmení máš Buffka, že jo? Právě to vymyslela jako na základě toho příjmení nějak, jako chtěla to trochu jako udělat po anglicku, že jo? Jo, takže chtěla jako dala, Buffko, tak... Takže tam dala dvě FY na takový jako... Hezky, jo, tohle i takhle přímo, ne? Jo, úplně to vymyslela, provází mě to jako fakt všim, i jsem po tím streamoval hry. Tak, a teď konc pojď tak klobouček, hraju, klobouček pro paní učitelku na základce teda. Jo, na základce, šestý třídě, no. Hustý. Když se nastěhoval do Rokycána, začala jako Buffy era, no. Jelikož jsi ještě jako young blood na drumcový scéně, co tě přivedlo vůbec k drumbassu? Ty jsi vlastně v podstatě předtím byl trošku jinýho stylu, tak proč teďka drumbass? Hele, covid, no. Jako přes ten covid jsme prostě začali doma úplně hltat drumy, jo. Nějak jsem to začal vnímat. Trochu jsem se do toho ponořil, že jsem začal zjišťovat jakoby producenty, hudbu, party, jak se to vůbec jmenuje, jak se to hraje, jak se to nazývá. Všechno jako no, takže přes covid jsem se k tomu dostal. Předtím to byl hodně rap v rámci jako arény, kde jsem začal teda hrát. Já si pamatuju, že jsi jako drumbass na arény, jako, že bys ho neměl ráno. Rap, house a to, a pak jsem jako zabloudil k tomu drumce. Hezky, takže covid vlastně. Tak díky covidu jsi u nás teďka, tak to je super. Co říkáš na ten náš český rybníček, jak se ti to líbí za tuhle krátkou chvíli, jako už pár lidí znáš a tak, tak... Jo, ale mě říkáš, to funguje? Přijde mi to strašně moc friendly. Jo? Jako až jako jsem nečekal, že je to tak moc friendly, že ty akce všichni jsou tam takový jako hrozně příjemný, veškerý lidi ti vyhoví, je to takový jako hodně nice. Líbí se mi to, no. Jo, právě no, teďka je docela jako vyletělo dost mladých lidí jako ty, všim jsem si, že jako se s nima znáš. Jo, obecně takhle tak. Jako v té jako elektronické hudbě, tak mi přijde, že i v té houseu je tam takový jako až moc závisti, jako, nebo prostě působí to na mě takhle, že tam je taky víc závistivý a... A zatím tohle necítíš v tom. A tady tam zatím vidím. Jsem jako hrozně šťastný, no. Jo, tak to je super, to tě nebudem vyvádět, co milu zatím. Nechci říkat, že tak není, ale nevíš, co přijde. Co promotéři, už jsi s nějakýma setkal, už tě pozval někdo jakoby takhle jiný na party nějakou drumcovou, nebo hej, nehraj si tady z rolíka. Ne, právě jako představuji takhle to pečivo, tady ty pekárny, víš, jako, jaký tady mají ty rohlíčky. Nebo takhle, nebudu se tě ptát, když jsi začínající, jestli už máš nějakou zkušenost s promotérama, což asi začátku už tak nějak dobrou, ale ty už jsi v podstatě jaký promotér, že jo, dá se říct. Jo, tak hele, vlastně, když jsem začal hrát, což mě teda přivedl k tomu Anis z arény plzeňský, tak jsme přišli na nějaký koncept party, tu jsme si pojmenovali, že jo, a od té doby, co jsem začal hrát, vlastně první akce, na který jsem hrál, byla moje vlastní. Hezky, takže jako vlastně, úplně, jako i ty, tam vlastně base house, a tady, jasně, OK. Hustý. Vlastně pod názvem Dimenze, takže takhle děláme party. K tomu se dostaneme, tady máme. A vlastně první akce, kdy jsem hrál, byla moje vlastní a nějak to pokračovalo, vyvíjelo se to, no. Že zůstaneme u té české scény, líbí se ti tady nějaký český producent, máš nějaký oblíbenýho teďka? Jo, úplně jako nejvíc Magenta a Prtka. Jo, jako jo, tak jo. To takhle z těch jako drumců. Pan Euro. Jo. No, oslovilo mě to fakt obojí, jako Magentu objíždíme fakt veškerou party, kde hraje třeba i s Painem nebo s Upfuckers, tak jako vyjíždíme a docela to jako hantíme, jo, tak, ty akce. Jak se říká, Magenta je skurvenej král. Jo. A to platí. A Prtka jako určitě taky. No, on jako se furt posouvá, teďka myslím, že dělal nějaký nový track zrovna nedávno. A docela to funguje. Jak jsi zmínil, pořádáš akci, jmenuje se Dimenze, tak nám pojď říct něco víc o té Dimenzi. Jo, co to je? To není vlastně vložně drumbassová akce? No ne, nebo... určitě ne. Je to multižánrová akce, kde si jako i zvu, nebo většinou ten line-up skládám jako ze svých kamarádů, nějakých známých, nebo zase na doporučení těch mých kamarádů, jo. Že jo. A děláme si to takovou multižánrový večer, no. Ať house, rap, drum and bass. Měli jsme i Hungry Beats, to je zase tvrdší stůl, že? A ty vlastně letos máš vlastně tour, dá se říct, a už jsi měl, i vlastně ale o covidu, nebo... Před covidem jsme měli Dimenze tour, to jsme měli vlastně se Sniffem a s Plastikem, což jsou zase rapoví tvůrci. Jo. A udělali jsme takovou jako menší tour o menších městech, zastávkách, jsme si ho chtěli prostě vyzkoušet. A Anis nám k tomu dal takovou iniciativu a vlastně jako podpořil nás, pomohl nám s tím. Yes, Anis je další skurvený král. Jo, to je taky jako, ten pomohl jako hodně věcem. A co ta letošní tour, jak to vypadá? Máš nějaký prozradit nám zastávky? Zatím si vyhodil Blatnou, tak pojď nám tady Blatnou, Telč, Plzeň, Budějovice, Tábor.
Pak jsme tam ještě nějak zkoušeli vymyslet Mariánky. A tam uvidíme, jak to dopadne. Jo. A ještě Praha. Jo. A ještě Praha, no. Jo, Prahu taky? Centrálu budete dělat? Centrálu, no. Většinou takový menší kluby, nějaký města, které víme, že už fungují. Ta Blatná tam je super. To jsme měli 4 dany. A 4 jako narváno, tam je to bar prostě a 150 lidí a je tam plno. A pojedete v nějaký jako samý sestavě nebo vždycky jako nějaký lokální? Nějaká 4členná sestava s tím, že vždycky vezmeme ještě třeba někoho lokálního nebo prostě nějaký rapper na nějaký jako doplnění toho. Okay. Záleží zase takže na tom městě. Takže multižánrová noc napříč republikou. Akorát teď jak jako se trochu chýlím k tím dramcům, jak to bude víc dramcový, ale furt si zanechám ten žánr. To. Jasně, aby to zase úplně spadlo do té škatulky toho drumbassu. Mimo ten drumbass vlastně, tak si DJ Totaliho, Totali na Fitness, to vyslovuju správně. Jak jsi se k tomu vůbec dostal? On je poměrně, jako nechci říkat, že to úplně jako mají jméno, dneska už je to poměrně jako... Věděl jsem, že bude snad mít s Verčetym teďka? Jo. Teďka je to spjatý s tou první tour, co jsme jeli s Plastikem a to. S náma Exco, což taky jako teda bývalý DJ Doriana. A působil taky na scéně dlouho, je to teda i producent a tak. A vlastně ten nás seznámil s Totalim, ten byl úplně na totálním začátku, že jo. Jel s náma jako předskokán. A vlastně pak se to nějak jako vyústilo v to, že jsem začal s ním jezdit a změnily se nějaké jako ty vztahy a takhle. Jasný. Co, jste byli docela na velký festival, jste byli Rock for People? Jo, Rock for People se hrál, hráli jsme i na studentském brněnském Majalesu, tam vlastně i Reze a takhle, bylo tam 4-5 tisíc lidí. No. Hezky, a dostával dobrý časy, už byli co? Lidi jako by jo, měli jsme, myslím, že jsme měli čas, jo, 20-30 nebo 19-30, myslím. Nevím, nechci teď jako říkat, nechci kecat, ale měli jsme už taky jako dobrý crowd, no. Jo, ono to tak různě skákalo, ty lidi a to, jo, super. Znají, no, tak ono pár písniček už ale má pár milionů, jako už třeba na Spotify na nějakých písničkách, už jako to skáče dobře, no. Já jsem koukal, že má kolem 100 000 posluchačů, což je jako dobrý, když vlastně ve srovnání Bulhar má 130, 140. Jo, myslím si, že ještě ten jako blow up rok je ještě před ním, no. Určitě má před sebou velkou cestu ještě. Tak uvidíme, jestli u něj zůstaneš, nebo jestli tě vymění, vole. Uvidíme, no. Já utíkat asi nebudu. Jo, plánuje třeba do drumbassu udělat nějaký track, nebo? Tak pár jich má. Jo, má? Jo, má hezky. Pár jich má vlastně i drumbassový jako EPčko. Hezky, takže vy na píšou dáváte vlastně drumbass. Myslím, jo, jo. Takže to. To je pěkný. Ale myslím si, že lidi víc baví ty melancholický tracky, jako. Na tu show jako fajn taky nějaký ten drumcový, ale že vložený ten jeho main jako žánr je to jako tam melancholický rap, nebo. Rozumím. Pop už je to takový, je to... Yes. Je Neurofunk dead? Ne, určitě ne. A určitě ne v Rokycanech. A všude tady v okolí, jako... Tady funguje teda. Ale brutál, jako to, tady to... Teďko mám takový pocit, že všichni, se kterýma se bavím a se kterýma se jako scházím a chodím na party, tak prostě chodíme jenom na Neura a jsme úplně neurohedí a jsme úplně z toho jakoby myglí trochu, no. Transparent is again forever. Ne, že nám fakt jako to, jako... Úplně do hlavy jako zalezlo všechno, úplně totálně a jezdíme jenom takhle. Jo, takže neurodete není, si dneska druhý, co to říká, tak v pohodě, jak asi Imanu fakt gecel, uvidíme. Teď to bude častá otázka. Cross nebo Storm? Cross? Máš radši jakoby... Tak ve Stormu jsem ještě nehrál, Jo, bereš takhle z pohledu, a když to vemíš z pohledu třeba jako toho... Z pohledu jako návštěvníka, tak víckrát jsem to navštívil Storm, ale Cross se mi líbí víc. Jo, víc Androš takový přiznaný. Jo, takový víc underground, je to takový... No, líbí se mi to prostě víc, ten prostor je super. Když se bude koukám, a jsem tak už si ve Stormu nezahraje, že? jsi tam nezahraje, teďka. Jo, ne, ale mám to jako pro mě, mám rád oba dva kluby, ale prostě Cross je pro mě trošku větší srdcovka. Tvůj oblíbený klub v Česku, máš už nějaký? Oblíbený klub. Nebo ty, který jsi stačil vůbec, kde se ti líbilo? To jo, je to těžký, mě se líbí docela všude, jako. Jo? Všechno má takový jako svoje jako zlo a všude mám jako nějaký příběh. Protože mě se dělou fakt zajímavý příběh. Třeba, že dovezeš košík z party roomu, jo? Nebo vlakem. No, to bylo brutál. No. V 11 dopoledne ho dovez domů, košík vlakem. Fajn, no. Ale jako mě se líbí fakt hodně klubů. No. Mně se líbil třeba i Buzzwood v Náchodě, jako taky super klub, jako zvláštní, ale zároveň dobrý. Centrála, jdeš skrz kavárnu a jsi na brutálním raveu, jako, taky dobrý. No. A v Buzzwoodu jsi nebyl s náma? Tam byl s někým? Ne, tam jsem byl s Totalem právě. Jo, hustý. Jo, takhle tam už byl. Jako ještě před covidem. Hustý.
Tak to je super. Ale zajímavý kluby jako většinou. Mně se líbí víc taky ty undergroundový jako pro pár lidí, třeba Kilčo, víš co, sám vejde a je full, tak to je fajn. Zrovna z Basfoodu teďka stříhám vlogísek, brzo vyjde. No jo, to tvoje stříhání je fakt na úrovni. Ne, nic jsem vydal teďka, vole, Jo, jo, vydal, no, ty vole, Budějovice po půl roce. Přesně, zapomněl, že vůbec mám, kámo. Umíš na nějaký hudební nástroj, kromě mýho pindoura? Na tvýho pindoura, to se ještě učím, to musím vyprávat, víš co? Ale no, neumím na hudební nástroj. Neumíš? Nehraješ na nic? V první třídě jsem si hrozně přál kytaru. Já myslím, že triangul. Ne, přál jsem si kytaru, dostal jsem kytaru úplně jako, jsem levák, ne? A ono tak nějak musíš i přihodit třeba ty struny, jo, nebo já nevím, jak to vlastně funguje. Jakoby rodiče to moc netankovalo, nějak je to nezajímalo, takže jsem jako si tak jako brnkal asi sám a pak jsem to úplně vypustil. Zjistil, že to není kytara, že to je banjo, ne? A ne, jinak jako nástroj už mě nějak neto, ale přemýšlel jsem nad tím, že bych třeba ještě někdy jako něco začal, že by to třeba nějak jako rozšířilo nějaký můj obzor a mohl jsem se třeba naučit něco dalšího, ale ještě jsem se k tomu nedostal. Co produkce? Zkoušíš? Děláš? Mám stáhnutý Ableton, FL-ko, občas tam něco tak jako zmáčknu, ale zatím jako nic. Neskoušel jsi třeba nějaký rapový beat, že bys udělal Totalimu nějaký beat? Ne. Zkoušel jsem něco nahrávat, nějak něco masterovat, nějaký mix, ale... Kdo dělá vůbec Totalimu beaty, nebo kupuje beaty, nebo... Ale tak dělá si toho hodně sám. Jo, hezky. Pak spoustu vašich producentů, jako talentovných, jako Rainer a spol. Takže jako takový jako směť všeho, no. Různý jako kontesty a dělá takovýhle. OK. Máš nějaký hudební vzor? Co se týče jako všeobecně, jako jestli se s někým někdy inspiroval, nebo na koho rád koukáš, na jeho sety, produkci, nebo... Já rád tak sleduju jako tak všechno, co se tak nějak děje. A že bych měl úplně nějaký jako brutal vzora, to asi úplně ne. A nějakýho prime jako tvýho producenta zahraničního, od kterého rád hraješ tracky, nebo líbí se teďka někdo aktuálně? No... Hele, měl jsem hodně Pendulum, jsem hodně hrál, když jsem jako začínal... Fakt, jako, jo? Do těch já drumsů, tak to bylo, jako nerad hrál. Tak to bylo takový jako první, který jsem jako viděl, když jsem prostě začal hledat drum and bass, tak na mě vyjelo jako pendulum a to. Takže na Legit Roll jako, se ti líbilo? Jo, to bylo super, to bylo fajn. Až na tu opening show, to bych dal. Ale pak jako to Liru zachránili. Na Liru si nezahraješ. Jo, ne, tak jako jasně, no. A jsem v tom drumu jako fakt hodně krátce, takže prostě ještě to mám takový jako... No jasně, pokoukáváš. Že furt hledám jako něco, co... Co posloucháš kromě toho drumbizu? Asi teda ten rap, když děláš to rapu. Všechno? Ano, rap, hardstyle, všechno jako tak nějak, techno, jako snažím se jako mít přehled o všem, no. Což jako už vůbec nejde, jakoby, je toho strašně moc. Teďko i těch producentů, co vylezlo v jakýkoliv kategorii, v žánru, tak jako fakt hodně toho, no. Takže neškatulkuješ, posloucháš hudbu. Jo. Jedeš podcasty nějaký? Jo, určitě. Na YouTube hodně. Koukám na podcast bez názvu, ukladatého stolu a takhle. A ty mě baví asi nejvíc tyhle dva. A jako občas prostě co najdu. A potřebuješ k tomu obraz? Koukáš jako s obrazem? Baví tě to víc s obrazem? Jo, nebo... spíš jo. Mám rád jako koukat jako na ty lidi a většinou si u toho dám pár piv, takže pak už jenom jako čumím, co tam dělají a jako moc to nevnímám, ale... Ale jako mám rád spíš s tím obrazem, no. Jako nepustím si úplně na Spotify podcast. Stalo se to, ale nějak mě to úplně netankuje. Já jsem se teďka jakoby naučil, že vlastně už nejedu doma. To kradlo čas, že jsem se koukal právě na to, zapíkal jsem na to 2 hodiny, ale že to dělám právě v té práci, když můžu něco přitom dělat. Já to právě možná mám rád, že mě to jako, tak jako vždycky zabere všechno víc, aby se na to večer čumím. Tak si mladej zmrt, máš ještě čas, no. to je jasný. Co seriály? Tak když máš čas, tak chvíle jdeš nějaký seriály do toho. Teď už ne. Neplatím si už Netflix, vysral jsem se na to, protože Netflixu nic není. Já ti prodám sdílený heslo teďka, to nejde, prodat za 20. jo, protože už to nejde, ne, nebo bych to zakazoval. Teď si platím Disney+, ale jakoby na Netflixu jsem koukal třeba Breaking Bad, Prison Break. A co na Disney pro Disney? Princess the New Black, ale tam koukám na pohádky. Jo. To, co jsem myslel, když jsem byl malý, nebo to, co už si nepamatuju, tak prostě koukám znova. Teď jsem koukal na auta, víš co, takovýhle věci. Jo, tam jsou snad, myslím, dokonce ty nechci kece Pokémony snad kompletně, jakoby, že jsou tam, byly na Netflixu. Jo, to nevím, to jsem tam nějak nespozoroval. Jako dával, říkal jsem si, dám si Pokémony znovu. Ale koukám třeba i teď jako na Sims, nevím, od první série, víš co, takovýhle, jakože, protože jsem byl malý, jak jsem neměl Jetix, nebo no jasně, takhle ty kanály, takže to koukám zpětně, jako spoustu takových věcí, co jsem nestihl. Jo, taky občas mám chůdky, ale říkám, ty vole, není moc času koukat ještě ty na... Ty se starý, to už koukám. Já jsem dělal, koukám na pohádky s malou, rozumíš, jako já už to mám jinak, ty vole. Počkej, teď se melu, jako beru nějakou brutální otázku. Jo,
Co tvoje život... Jo, vidíš, no? Co tvoje životbytí? Čím se živíš, vole? Životí. Nebo flexíš ale... doma, vole, a čumíš, vole, do zdi, nebo kámo, si půl dne spím, víš co? Pak něco vytetuju, pak udělám nějakou kreativní věc. Když teďka řekneš o nějaký práci, tak předpokládám, že až vydáme ten tolok, že už nebudeš v té práci. No, jasně. Jo, já to tak jako různě měním, víš co, hledám, co bych mohl dělat, to tak. Největšinou je to nějaká kreativní činnost, no. Že jako a tak ty tetuješ, ne? Nebo... Jo, tak to je primární jako příjem, pak dělám grafiku, jo, dělám různě jakýhle věci. No. Dělal jsi nějaký custom sneakers, ne? Nebo něco, jo, taky, tak to je taky jako, že jsem to zkoušel, nějak mě to úplně nechytlo, ale... Resailer seš taky trošku, ne? A určitě mám jako v tom kreativním tam nějaký jako rozhled a umím něco udělat, no. OK, tak jo, takže takhle máš víc příjmů už ve svém věku. Ty vole, jsi šikulka. Většinou je všechny nedotáhnu do sta, víš co, jakože aby to za ně to stálo. Teď jsem tady měl ten další otázku, ten custom tenisek, jestli chceš někam posunout, ale to asi teda ne, nebo chceš to ještě někam dostat, nebo jako, že jsi jako, že jsi super byl halový, jsi úplně jako byl barvy, vole. Kdo ví, no, je to takový různý, kámo. Já většinou do něčeho mám strašný jako nadšení a pak to jako pohrdí na tom, že třeba se mi to nepodaří nebo prostě se na to vyseru. A frčí to v Česku vůbec ten custom? Já bych řekl, že jako je to takový nárazový, že většinou třeba něco buchne, tak jako strašně moc třeba interpretů to vyhledává nebo to. Jo, jo. A pak najednou zas nic. Jako, no. Jo, jo. Ale určitě, když to někdo bude dělat fakt dobře, tak si myslím, že to bude mít nějakou jako... Je tady pár jako custom stránek nebo nějakých jako prodejců, co to dělá fakt aktivně. No. Kde se vidíš za 10 let? To ti bude 18, tak... za 10 let? Já nevím, já moc jako takhle úplně nepřemýšlím, jako dopředu ani zpětně, jako žiju, co je teď, víš co, nějak to nepřemýšlím úplně ne? Takhle aktivně jako na to budoucnosti. Žiješ, jak se říká, okamžikem? Nebo... Jo, jo. Ne, fakt mě jako nebaví nad tím ani přemýšlet, prostě jako no tak jasně, tak dělám nějaké věci teďko, jako jestli to za rok bude jinak, tak mě to nějak netankuje, no zatím. Stanuješ si zatím teda cíle v tom, co teďka děláš, tak to se vlastně nemá kouklo. A většinou mám ty cíle takový jako třeba i na jeden den, že zítra musím jako udělat něco, tak to udělám a jsem z toho šťastný, víš co, ale nepřemýšlím jako nějak dopředu. Okay. Jako jasný, že mám nějakou myšlenku třeba, co budu dělat za rok, když teďko se vyseru na tetování, víš co, nebo takového, ale úplně mě to nějak to nebaví. Co TikTok? Jedeš TikTok? Jo, jo, občas tam do mě jako pičovinu, má to 100 000. Jo. Třeba jak tam říkáš, co jsem dělal, když jsem byl malej, víš, teď jsem tam přišla. Jo, tak kámo, to jde hrozně rychle okoukat, jako ten trend, víš co, tam máš prostě něco, co někdo natočí, tobě jakoby přepne, že bych chtěl vědět něco takového a natočíš to a má to hned, jako. Myslíš, že to je nejúspěšnější platforma teďka, nebo jako nejnaštěvovanější? Jo, určitě, no. Jako a strašně taková, jako, nikdy nevíš, co se tam stane, jestli tam jako bouchneš, nebo jestli dostaneš hejt, nebo jestli jako cokoliv, no. A dá se to jako propojit s tou hudební kulturou, myslíš, jako, že vlastně, když to řeknu blbě, může se tam jo, jako propojit tam, to až jako, že tam budou tam pár... promo těch eventů nebo něco takového, jako myslíš si, že to tam může fungovat? Já tam sleduju pár jakoby artist, který tam třeba, já nevím, mixou tracky a dělají tam různé jakýhle věci a tím to třeba bouchne nějaký video, že ty lidi baví ten double drop nebo že baví třeba nějaký jako switch nebo něco. Jo, tak okay. To jako určitě se tam dá něco takového. Vyloženě promo eventu asi úplně tam nefunguje. A self promo nějaký I když viděl jsem tam teda pár bizárů, který tam jako fungovali, což byl nějaký jako český projekt X, nějakých jako kluků, co dělají nějaký eventy, nějaký jako diskárny, víš co. Aha. Tak to jim tam docela bouchlo a pak zároveň na to měli úplně brutální hate, protože se to nepovedlo a takhle. Okay. Úplně nevidím tu backstory teda k tomu, ale určitě tam, dá se tam vytvořit toho spoustu, no. A myslíš, že se to časem jako víc promění jako do Instagramu, že se budou jako snažit, nebo myslíš, že to bude furt jenom o těch videí? Ne, že... furt to bude videa, furt to bude velký bizár. A furt se tam budou rodit nový bizáry, aby z toho mít prdel celá Česká republika. Oni to spíš posouvají po takových krokách, že jsem si všiml, že tam je něco takového, že když svolíš ty, aby viděli, kolik, jako já někdo to viděl, ten příspěvek, tak ty to taky na úkor toho můžeš vidět, to pravda, no. Něco jako... Ale nemyslím si, že se to posune do nějakého v P levelu, že to bude jako na úrovni, nebo to spíš to bude furt ten bizár, no. Zároveň se na tom TikToku můžeme navázat, co je největší bizár internetu? Clash of the Stars, kámo. Jo, OK. Jo, za mě asi jo, no. Nebo spíš jako ty postavičky, které pak dělají ty ostatní věci na internet, jo? Jo. Že jako... Takže taková ta, jako řeknu, to nejlepší z bizáru nejdeme na Clash of Stars. Jo, ne, fakt je to takový víc z největších bizárů mi přijde, no. Na tom oni asi staví. A stejně se na to podívám, víš co, protože prostě bude to hrozná prdel. Ale... Se podíváme určitě společně na to. To je pravda. To se trošku bojím, aby do Sokolova přišli tentokrát lidi, když je Clash of Stars. Jo. tak to tam dáme na projekci dozadu za nás, že jo? Yes. Někteří se vymlouvají na to, že jsme v Plzni, tak my se budeme vymlouvat, že bylo Clash of Stars.
Jo, OK. Jo. Co dovolená, byl jsi letos, nebo plánuješ nějakou, nebo na tohle úplně sereš? Letos, hele, moje dovolená byl Lety Troll, no. Jo? Nebo prostě dovolená, moje dovolená, celý rok mám dovolenou, jakože. Cítím se tak, že mám dovolenou furt, ale Lety Troll to bylo super, no. Nevyrazíš si někam pod stan do lesa, příroda? Ale jo, taky se stane, jakože někam jako vyrazím, ale spíš to zase jako zapomenu, protože pak je nějaká akce, víš co, dělá jsem prýko. Bufík vyrazí a zapomněl, že vyrazil. Ne, jako jasně, někam vždycky vyrazím, ale nestává se to úplně nějak často, spíš ty víkendy mám jako akce, že jo. Tak. Jo. Vlastně tvoje dovolené je v klubu teďka aktuálně. No, celá jo. A vlastně pak v týdnu spím, no. Jo, tak nepotřebuješ dovolenou, když odpočíváš dost přes týden. Řešíš módu? Dřív jsem to řešil hodně, jakože jsem, nebo spíš řešil jako hodně, spíš jsem si kupoval drahé věci a taky myslel jsem si, že pak jako vypadám dobře, víš co, nebo to. Z toho jsem naštěstí vyrost a jako dokážu si koupit kámo prostě kalhoty, které si pokresen doma fixou a mám v piči, víš co. Jasně, děláš jsem z toho sám teď. Jo. Prostě tady ta mikina není ani moje, to jsem s týpkem vyměnil na nějaký party, víš co, tak. Tričko mám ze sekáček, ale ty taky. Jasný, jo. Boty mám 5 let, jako, je to taky jako různý, to takže co najdu. Takže nemusí peníze učovat ne, ten určitě styl. Ne, určitě ne. Takže takhle k módě. Vaříš se nebo jedeš do voz? Dneska jsi to trošku nakous v chatu ale naše. Ale moje vaření je fakt na úrovni, no. Zrovna právě jsem říkal na tím jsem dneska. Říkal jsem, rozpočet 35 korun na oběd, tak no, dneska jsem fakt nad tím přemýšlel a já dám jako za to jídlo úplně minimum, jako za měsíc. Tyjo. Tak to je jako dobře to. Nebo no prostě jako za den utratím třeba 2 kila max a to si do toho dám ještě 3 piva, víš co? Takže tak hele, občas nějaký dovoz, občas nějakou hotovku. Občas jako tak různě. Občas jdeš sem do Bystra na skvělej. Co dneska tady bylo? A co tady dneska bylo? Dneska tu měl být karbonát, tak tady jsem si tam myslel, že má být. Ale dneska máme pečivo. Ale nakonec bylo nic jiného. Pečivo a pivo. Dostal jsem housku. Tohle je bufíkovou vždycky jsem přijde nějaký 35 korun a tady si dám, vole, rolík s pivem. Jo, a mamka vlastně pracuje ve Vluchách ve skvělém jako u zenářství, protože tam jezdím na obědy a takhle. Hezky. Takže jako je to takový jako všechno dohromady a stojí mě to docela málo. Kolik jsi nejsi utratil teda za to jídlo? Jako v restauraci nebo takhle někde. Tak za oběd už víme. Tak třeba 15 kg jako max. To jsme byli v Berouně v Black Dogu. Jo. Tak tam co tam burgeru, dělají v Black Dogu? Ale burgery, steaky. Jo. Je to něco jako Delish plzeňsky. Aha. Něco podobného. Myslím si, že teda lepší. A dražší? Nebo? No, cenově podobný. Podobný. Teď jsme tam dali 2 burgery, hranolky, pivko. Nějakých 15 kg třeba. Jasný, no. Nic jako nějaký přepal, že bych úplně jel někam jako do nějaké restaurace, kde mi to budou nosit na podnose a to. Nějak mě to jako netankuje. Tady ty píčoviny. Kde jsi vyrůstal? Jsi rokycanský tady od mala? Nebo? V Hrádku, Rokycan. Kousek, taková vesnice. No, město vedle tady. Jo. A od 6. třídy bydlím tady, no. Jo. Že furt tady, v hudu. Mám to tu rád, no. Samý entity tady je to fajn. Ty tady děláš ještě zároveň, když jsme u těch tvých projektů, co tady nemám napsat, že jsi vlastně na to vzpomněl. Ty děláš takový nějaký maiden vole z okna, ne? Nebo co jsi to tady dělal v těch Rokycanech? To vím svého kamarád, co tady bydlí. A on vlastně bydlí přímo nad tím barem, ze kterého okna se hrálo. A přišel s tím, že prostě otevřem okno, dáme tam 2 aktivky a budeme hrát z okna. Tak jsme hráli z okna, přišlo ranec lidí. Užili jsme si to. Přijeli jako policajti super. Nebo? Jo, potom až kolem 10. Ono to bylo ohlášené jako vůči sousedům, ale asi je to fakt jako sralo. No. A pak jste pak to ještě jednou, nebo už to nedělalo? Ne, jednou to bylo právě. Jednou pak jsme dali i after v tom baru a to už bylo takový jako bída, ale z toho okna super. Plus děláš tady na náměstí nějakou jako takovou? Jo, na náměstí taky no. Kamarádka jako právě začala mini dělat. Mini open airek takový. Jo, kamarádka začala dělat tady na kultuře na městě. A přišlo, jako já jsem za ním přišel s tím, že bych chtěl udělat na náměstí, tady je takový kulturní dům, jako nějaký kulturní léto, Rokycan. Yes, okay. Tak jsme tady udělali prostě na náměstí party, no. A povedlo se taky? Jo, taky třeba kolem Kilča lidí přišlo, tady hodně super. Chodí ty mladí, že jo? Jako jo, většinou jako fakt všechny znám, no. Občas se tam nějaká entita jako přivalí, ale jinak jako super, no. Ty nežádoucí člověk. Ne, oni jsou žádoucí, oni vlastně dělají takovou tu ještě trochu jinou atmosféru, víš co, jako ty party, je to fakt nice. To si pak řekneme off record. Hero ještě nemáme, ještě. No, to je ale, fakt to bída, no. Ale aby jsme mohli povídat nějaký takovýhle storky. Tvoje oblíbená hračka z dětství, jak to bylo nedávno, tak co to bylo? Jo. Ale já jsem hodně jel Lego, no. Jo.
A pak vím, že táta ten přitáh takový, já vím, to bylo na šroubky podobný jak Lego, tyjo, Merkur. Jo, hezky. Tak Merkur jsem měl hodně, no. To jako díky tátovi. Mě to mohlo spíš nějakou jako postavičku, třeba Izomandy, asi, že jsi si dal postavičku. Ne, kámo, tak Merkur víš co a potom Lego, no. Jo? Tak to jsem hodně jako skládal a tak. A mám ještě nějaký jako kus toho Merkuru doma, tak jako schovaný, že to furt stěhuju sebou, jako že to, yes. Mám k tomu nějaký jako vztah. Takže si stěhuješ, že to dětství, že byly hračky jo, bez mobilu. Určitě. Jo, určitě. Jo, tak to je super. Čeho se zbál jako malej? Ty ve svých snů. Já jsem měl úplně hrozný noční můry, když jsem byl malej. A měl jsem furt jeden ten sen dokola, který si pamatuju fakt doteď, bylo to na nějakém hradě a honila mě nějaká čarodějnice, víš co? A kámo, to se mi nedávno zdálo znovu, já jsem fakt skočil z postele, říkám, tak tohle je brutál, co se to děl se děje. Musíš víc hulit, pak nemůžeš. Chci si vyhulit sny z hlavy. Ne. No tak vidíš, tak jsme taky ještě tady neměli takový dlouho bubáka. Čeho se bojíš teď jako už dospělej? Asi jako nemám nějaký vyloženě asi. Jako strach. Tak ono za ten týden ty dospělosti z toho moc nemohl stihnout. No, právě. Nepřemýšlím nad tím asi úplně moc, že bych se něčeho bál. Jako jo, tak bojím se třeba to, já nevím, že nezaplatím nájem nebo něco takového, víš co, nebo jako občas toho mám stres, ale asi jinak v pohodě, no. OK. Tvoje oblíbená zmrzlina? To tě potěším, protože mám rád kámo citronový sorbet, víš co, vole, dneska jako druhý člověk. Konečně se to rozjíždí ten talks. To fakt totálně jako žeru, no. Jo, a pak mám rád prostě klasický, ale kopečkový, tu točenou, jako moc ne. A kopečkou si dám prostě jakoukoliv, ale ten citronový, když je, tak 4 jsou tam ty kousky, tak jako. To jsem teďka říkal Pixušovi, jakou máš rád zmrzlinu? Kopečkovou nebo točenou? On říká, normálně na klacku. jo, na nůk, jo, viděl jsem to. Na klacku. Jak bude vypadat party v roce 2100? 2100? Ale já nevím, no, budem doma koukat na Twitch nebo na nějakou jinou platformu. Myslíš, pařit, že jsi takhle? Protože se nebude vycházet ven. Jako nebo... nevím, no. Je to možný, že prostě bude to takový to, nebude to vůbec sociální ten svět, si myslím, třeba se pár let, takže už to bude takový hodně virtuální, no. Jo, je to taky jako zvláštní, no, že mi trošku přijde, že se tomu lidi úplně jako nebrání, třeba nějaký virtuální realitě. Jo, tak už i teďko jako vem si, že prostě přes ten covid se hodně jako hledali ty cesty, jak udělat party. A vlastně teďko už i když není covid, tak máš nějaký jako party, které jsou takhle streamový, víš co, nebo něco takového. Takže ty lidi to jako nějakým způsobem jako zkoušejí a využívají. Co tě sere? Co mě sere? Ale teďko, kámo, déšť a zima, no. Nemáš rád. No, spíš jaro na mikšu, jako. Já chodím teda i v létě v mikině, já jsem trochu jako jeblej. Že jako, i když je horko, tak prostě nosím mikinu, víš co, mám to jako rád. A sere mě déšť a zima, no. Jo? A jinak jako, co mě sere, nevím, asi jinak vůbec nic, já jsem takový flagmouš trochu. Co tě sere v Rokycanech, řekni? V Rokycanech. Entity na nádraží, jinak jako... Ale, tady taky? Ty vole, ale jako brutál, víš co, tě jakoby honí na kole nafrčenej týpek, kámo, jako který po tobě chce cíl, víš co. Ty jako takové Rokycany jsou velký, takže ono už tady jako nějaký asi pár bezděků tady bude, ne už, nebo? Pár jich tu je, ale spíš je tady takových těch entit, co se spíš jako sjíždí do Rokycan, jako než kdyby tu vyloženě bydlili, jako to. Ty jste tady nedávno honili nějakého na kole, ne? Drby z díl nějakého. Jo, to s tím máš taky zkušenost, jo, s tím týpkem na kole. Povídej o týpkovi na kole. Ale ten týpek jako, no, já nevím, to je prostě kámo entita, která za tebou přejede za dětsky s nějakým problémem a ty, když ho nevyřešíš, tak máš problém, ty, že jo. Vždycky přejde na kole. No, takže nemáš vlastně šanci moc ani utéct, že týpek je na kole. Pak tě pronásledujou, víš co, a dělají s tebou jako by úplně debilo. Ty vole, jsem myslel, že jsi tady místní bowler, že to máš zpracovaný. No, hrozně. Jo. Ještě na tom zamakat. Co tě naplňuje v životě? To, že můžu dělat něco a nejsem jako na něčem úplně závislý, jako na někom, že by mi někdo rozkazoval, víš co. Že hrozně jsem se jako, od té doby, co jsem se odstěhoval, tak jsem se strašně osamostatnil. Jakoby baví mě to, no. Bydlíš sám už? Jo, ty vole, hustý. Už to 18, no. A kolik je? 21. Ty vole, dobře, ty si prozradil svůj věk, když ti ty mladý hous nebudou chtít, kámo. No, už jsem docela starý, kámo. Víte, jsi chlap, ty vole. Teď už na ty party chodí fakt jako 16, 17, a ty vole, 21, kámo. No vidíš, zapojíme otázku, co si myslíš o tom, že Lety Troll bude od 18? No, jako nebude moc jet můj kamarád z Rokyta, no. Všichni tady, těch 100 party lidí. No, jako tak...
Jako určitě to mělo nějaký důvod, já nevím, no. Nějak mě to jako, mě to nesere, víš co, něco na tím je to teda zvláštní, myslím si, že ta kultura zrovna, všichni jsme ji poznali tady v tom věku, zrovna jsme nějaký podobně 16, 15, 16, 17. No já taky mi přijde, že to trošku blbím ten drum bass brand, že oni stejně půjdou někam do klubu na rap nebo na něco kolik jiného. Jo, já jsem teda nechodil na drum bass 16, ale taky jsem začal 16 chodit do klubu. Jako... Nějakou elektroniku v podstatě. Jo, jo, takže vlastně jako, no je to takový jako zvláštní, ale nějak jsem nad tím nepřemýšlel úplně, že v tom hledal nějaký plusy, minusy. Jo, jasně, no, říkám, je to škoda, že někomu třeba 17, tak je to, je to takový trošku... Jo, už trošku... jsem tam četl nějaký jako komentáře pod tím, že jako... Už jsem si koupil lístek, jak to teď budeme řešit, už těmi nebo 18 a tak. Už jsem to tam nějak jako koukal, no. Máš nějaký plány ještě v hudebním světě, co jako by si chtěl, nebo máš nějaký jako představy, co by si chtěl docílit ještě třeba do konce roku? Co by si chtěl do konce roku bych chtěl aspoň třeba pochopit jeden program na produkci třeba. Jo? Asi bych se na to chtěl podívat. Jako yes, no. Já můžu s Jakubem, taky se učí, jak už teda spolu session, Abletonu. V Sefelku nikdo dělat nechce už, ty vole, takže všichni Ableton. Poslední otázka, co by si vzkázal začínajícím DJům? Něco jako si v podstatě ty, co si myslíš, že jako nějaký takový ten dobrý startup? Jo, hele, startup. Čím si myslíš, asi... že jsi mě zaujal, proč jsme tě vzali do Drum Bass Production? To úplně nevím, ale nějaký startup jako se začínajícím DJs, asi jako by si o sobě prostě nemyslet být jako pokornej, no. Protože kámo, znám spoustu jako plzeňských DJs, kteří prostě tam přijdou a myslí si, že na nějaký houseový akci dostanou jako ranec a pak, a pak přijdou někam a jako požadou ty stejný peníze, víš co. To jim přijde, jakoby, že je to strašně potopí. Jo. A pak jako se povyšou na všem a fakt mě to sere. Jako. Když to vidím i z pohledu třeba jako promotera, víš, že si je chci buknout na akci a oni mi napíšou, chci tolik a tolik. Ale kámo, hráli na jedné akci, kdy dostali tolik, tak si myslí, že jako si to můžou určovat. Jo, že a to si myslí, že jakoby... někdo jako určil tu cenu. Jo. A to mě sere, no. No jinak jako, tak to bych jim řekl, že asi, jako, že asi ne. Mají být trochu pokornější, jako být rádi za to, co je, víš co. Jako já jsem rád, že prostě můžu někde hrát a to jako nějak úplně si nevyskakuju, že jako dej mi milion, víš co, jako to nebo chápeš. A když se těším se tam jako začínajícího říct, že co je víc důležitější teďka, to self-promo nebo nějaký skill, nebo jako být pokorný DJ na gramofony? Lidi nebo... spíš koukají na to promo, si myslím, než kdo jak hraje, ale... Určitě jakoby všechno dohromady, no jestli, že. Takže lajky, dá se říct, trošku už jsou v té hře, jako by. Jo, určitě no, jsou. Lidi na to koukají hodně. Hlavně takový ty jako neznalý, že jo. Ty, který přijdou na akci a vidí, že ten týpek je známý, tak hned si myslí automaticky, že hraje dobře, že jo. Prostě, že k němu zlížejí a na jeho set naběhnou, že jo. I když třeba open set může hrát někdo, kdo je vyskylený, umí na vinily nebo cokoliv takovýho. Takže takhle, no. A který by si zmínil třeba tři nějaký tvý vrstevníky DJ, který jsou teďka jako stejně začínající jako ty na té scéně a který bys jim tady chtěl dát props? Hele, určitě Hard Bless třeba teďko. S tím jsem se seznámil nedávno. Super týpek, pokornej, v pohodě. Řeže jak pán, dá se říct, má ten osobitý styl trošku. Jo. No a pak jako spoustu je takových, který se do toho snaží jako nějak ještě vmísit, ale prostě ještě třeba nedostali prostor nebo to. Myslím si, že to ještě ukáže čas. Tak výhoda určitě, vlastně, určitě. Když určitě. Byl Hard Bless, že je nějaký crew, která jo, vlastně udělá to zázemí, to je vždycky takový lepší. No tak ještě ty dvě jména mi řekni. Jo, já jsem fakt úplně teďko tupej. Jsi měl nějaký kámoše. Ne, řeknu ti. Všimla jsem si, že tam máte Aubyho. Fakt nám docela, jo, taky, to mě teď fakt mrzí, Auby, že jsem tě nezvíděl. Hej, Auby, myslíme na tebe. Teď mi to úplně fakt najelo, jak ty jména, takže Auby určitě jako výborný producent v 16 letech. Produkuje, jo. Kámo v 16 letech teď mu vyšel na Bass Rabbit kanálu, víš co, ten track. Aha. Teď mu tam asi bude vycházet EPčko nebo prostě spoustu jakoby, různých mashupů. Spoustu různých mashupů udělá, různě nějaký deplec jako posílá. Jakob, DNB na Instagramu. Hele, Filip Blanc z Prahy. Jo. Takže a ten to je většinou... Jakob, ten je odkud? Ten je... No, taky Praha, no. Aha, OK. Jsou teda pražský s tím nějaký. Jsem se teda jako seznámil, hodně jsme si sedli a i s námi jede tu tour právě. A Auby taky vlastně. Jo. Vůbec nevím, proč jsem se na to nespomněl. Jsem teď s tebe nervózní, kam si na mě úplně vytáh to. Máš moc dlouhý vousy, ty. Věděl. Málo vlasů, fakt mě tak to trochu neboj, sere, víš co. Neboj, jsem tvý kamarády zachránil. Když ty si nezvlád sem tour DJům dát reklamu, tak to. Jo, dostanu fakt pleskáč. Ale dál tě trápit nebudu, děkuju za super rozhovor a za rok dáme znova a uvidíme, kam jsi posunul. Tak jo, měj se. Čus.